Na, nimm sie, nimm sie. No. Tam je, tam je. Já ničemu, jenomže dospělý chlap hraje také hovadí. A kočka to nechápe. Čumí a... Že? Taky tě to ruší, no. Když tady tak stříle furt. To je střílačka, jak... Mrtvoj tam, no. Super. Ten šrubovák kdy uklidíš? Že co? Ten šrubovák.